Tak vážení, já když zde občas oddávám, začínám slovy vážení snoubenci, vítám vás na tomto krásném místě. Dneska to bude trošku jinak. Vážené kandidátky, vážení kandidáti, vítám vás na tomto krásném místě, 744 metrů nad mořem, na nejvyšší hoře Českého ráje, Kozákově, a jsem hrozně rád, že jste přijeli. Není to jenom z toho důvodu na tomto místě, že to mám blízko domů a že tady mám svoje oblíbené semily, ale i z toho důvodu, že na všechny strany vidíme vlastně naše oblasti, které máme v Libereckém kraji. Proto jsem hrozně rád, že k nám přijeli z Českolipska, z Liberecka i z Jablonecka a samozřejmě mý kolegové ze Semilska. A chtěl bych, abych jsme z tohohle místa společně odstartovali krajskou kampaň k volbám 2024. Všichni se víceméně známe, takže představovat se nebudeme. Začnu jenom já takovým tím krátším seznámením a pak předám slovo ostatním 3 kandidátům, kteří jsou se mnou na kandidátní listině. Proč jsem do toho šel? To je taková ta základní otázka. Po 12 letech si myslím, že by to chtělo ve vedení Libereckého kraje změnu. Mám kolem sebe skvělý tým slušných a pracovitých lidí. Dovolím si říct, že za těch 10 let v politice už něco i znám. Nemyslím jen z radnice či ze sněmovny, ale i z výboru na kraji a i z jiných platform, když jsem se potkával s mnohými lidmi v regionu. No a hlavně kvůli vám, protože jste mě zvolili do čela naší kandidátky. Naše hlavní heslo je Kraj pro všechny. To je náš program, který prolíná celou kampaní společně s centrálním heslem Vrátíme vám, co vám vláda vzala. Skvěle se doplňují. Chceme tím voličům říct, že jsme tu pro ně bez ohledu na to, kolik jim je nebo odkud jsou. Nebudeme řešit, jakou politickou příslušnost kdo má. Naši starostové za ANO bohužel potvrzují, že to vliv v současné době má a my to chceme změnit. Co bych chtěl také přinést na kraj, je partnerství s městy a obcemi. To obnáší samozřejmě i to, že bych rád znovu analyzoval jejich potřeby a na to nastavil dotační programy. Nechci, aby kraj samosprávám něco vnucoval. Tady máte dotační program, požádejte si o dotaci, i když vlastně nevíte, jestli to chcete. To je k fungování a nastavení kraje. Nyní k prioritám. Nejprve vypíchnu takovou možná obecnou, ale velice důležitou věc. Chtěl bych, aby se kraj vrátil opět ke svým kořenům, který měl původní funkci. K tomu, co má zajišťovat, což je zdravotní a sociální péče, kvalitní infrastruktura, veřejná doprava a kvalitní školství. To, že není všechno v pořádku, dokládají data. Data průzkumu Místo pro život. Průzkumy úplně nemusím, ale prostě pokud se náš kraj propadá v celkovém hodnocení mezi kraji, je až na 10. místě, tak to o něčem svědčí. Na chvostu jsme z hlediska zdravotních a sociálních služeb, je 13. místo, a rozvoje infrastruktury, 14. poslední místo. Kraj si ale nevede dobře ani v oblasti péče o děti a vzdělávání, 11. místo. Kromě toho, analýza upozorňuje na vysokou průměrnou nemocnost obyvatel našeho kraje, nízkou kapacitu zařízení pro seniory, ale i třeba to, že jsme na tom nejhůř z hlediska připojení domácností na kanalizaci. I na těchto datech jsme stavěli náš program a naše priority. Co je hlavními prioritami našeho programu? Vůbec to neznamená, že bychom ostatní věci řešit nechtěli, ale tohle je naprosto základ. Uděláme z Libereckého kraje opět rovnocenného partnera pro města a obce. Možná vás zajímá, jak lidem v Libereckém kraji vrátíme co jim vláda vzala. Není to jednoduchý úkol, protože toho vláda Petra Fialy napáchala hodně. Zvyšuje daně, neřeší krize s ohledem na obyvatele naší země, zrušila školkovné, zvedla odvody OSVČ, jede spíš stylem, ať si všechno to zdražování zaplatí občané sami. Decimuje střední třídu, rodiny s dětmi, naši budoucnost. Chová se macešsky k seniorům. A jak to můžeme my napravit na kraji? Pomůžeme pomáhat obyvatelům kraje snižovat náklady na život. Například rodinám pomůžeme s placením kroužků pro děti a pomůcek do školy. Pro obyvatele okrajových částí musíme zajistit dostupné služby, aby k praktikovi nemuseli jezdit desítky kilometrů a tím pádem ušetří za cestu. Chceme navýšit investice do kvalitních rekonstrukcí silnic, aby si každodenním ježděním na některých tankodromech v kraji neníčili svá auta a ušetřili si za opravy.
A v neposlední řadě budou mít v Praze zastání. Nejen ve sněmovně, kde je ANO vidět a slyšet v opozici, ale také na kraji, který by měl a do jisté míry může své obyvatele před rozhodnutím od vládního stolu bránit, což dneska fakt nedělá. Hlavní další téma, které rezonuje v Libereckém kraji, je dopravní infrastruktura. Silnice, mosty, veřejná doprava, to je téma, kterému je potřeba se věnovat. Kraj sice do oprav investuje stále více peněz, ale to ještě neznamená, že stav krajských silnic se zlepšuje. Bohužel to je naopak, což dokládá analýza, kterou si kraj nechává pravidelně zpracovávat a s kterou jsem mával už v pátek na Nově. Jak to změníme? Krajské silnice budou vyžadovat ještě více peněz na opravy. Navýšíme rozpočet minimálně o 25%. Peníze ale neřeší všechno, což se děje i teď. Současným vedením kraje preferuje velkoplošné opravy silnic. Ty vypadají dobře, hlavně před volbami. Ale také to znamená, že se za docela krátký čas budou muset opravovat znovu. My budeme preferovat kvalitní rekonstrukce na základě diagnostiky podloží, budeme dbát na dodržování technologií a budeme rovněž hlídat záruční lhůty. Teď si možná říkáte, to pak krajem nebude možné projet. Všude samá uzavírka. I na to myslíme. Chceme zřídit krajského koordinátora uzavírek. Může to dělat třeba KORIT na základě memoranda s obcemi a dalšími subjekty, který se případně uzavírek týkají. A ještě tu máme samozřejmě mosty. Jejich opravám se kraj snad vyhýbá. Vím, že jsou nákladné, ale nejde přehlížet to, že je 30% mostů v kraji v havarijním stavu. Jde o bezpečnost. Oddalování oprav jen prodražuje. Když jsme u té bezpečnosti, určitě budeme podporovat projekty na prevenci a ochranu měkkých cílů, jako jsou školy, školky a nemocnice. Ale také víme, jak důležité je, aby měla města vlastní městskou policii a preventisty kriminality. Připravíme se na to a vypíšeme dotační programy. Kriminalita netrápí jenom velká města Liberec a Jablonec, týká se třeba i příhraničí. Důležitá je samozřejmě i bezpečnost na silnicích. I tady vidím smysl v prevenci. Spolupráci s BESIPem a kraj může čerpat dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Další oblastí je kanalizace. Už jsem tady zmínil, že je Liberecký kraj nejhorší v tom, co se týče napojení domácností na kanalizaci. Obzvlášť pro menší obce není jednoduché do něčeho takového jít. Takže mi je jasné, že jen dotace nestačí. Chtěl bych, aby tady kraj starostům a starostkám pomáhal s projektovou přípravou. Další problém, který vidíme a jezdíme teďka po Libereckém kraji, je signál. Asi nebudeme čekat, až ho někdo vyšle z Prahy. Samozřejmě si uvědomuji, jak velký problém to je. Na kolika místech ten signál chybí nebo je slabý. Bude to drahé, bude to trvat dlouho, ale věřím, že nakonec společně s operátory a samosprávami cestu najdeme. A život lidem v daných místech uděláme zase o něco kvalitnější. Teď pár slov mému oblíbenému Semilsku. Sami vidíte, jak je tady krásně. A také víte, jak jste sem dlouho jeli. Jsme tak trochu bokem od ostatního dění v kraji, stejně jako například Frýdlantsko, Stykovsko, Novoborsko. O to víc bych si ale přál, aby tyto oblasti byly vidět a slyšet. O to víc by jim měl kraj pomáhat. Jde mi o to, že se vylidňují. Pošlete děti do školy do velkých měst a už se nevrátí. Proč by měli? Nevydělávají si tu tolik peněz a dojíždět se jim nechce. Příležitostí k bydlení také nic moc. Někde chybí praktičtí lékaři, zubaři. Jinde je málo sportovního a kulturního vyžití. Proto bych chtěl, aby se kraj rozvíjel rovnoměrně. Nejen v centrech, aby byl přivětivý pro všechny generace. Zkrátka, aby tu byl pro všechny. S tím se vracím k úvodu a tímto bych rád předal štafetu dvojce na kandidátce Jitce Wolfové, která vám řekne něco málo k dalším prioritám Českolipsku. Když bych se měla zamyslet nad tím, proč jdu do těchto voleb, tak otázka je poměrně jednoduchá. Jsem člověk, kterému dělá radost, když se obce, města a celý krásný region rozvíjí. A 30 let v práci jako zaměstnanec, 10 let v politice a v současné době jako starostka města Česká Lípa
kde se se svými kolegy snažíme městu dávat tolik, aby se tam lidem líbilo, aby tam byla občanská vybavenost a aby se tam vraceli i mladí lidé nebo tam zůstávali. Rádi za sebou vidíme výsledky a tyto zkušenosti bychom rádi předali i sem do kraje. Zdravotnictví je věc, která se týká každého z nás, každého jednotlivce a Liberecký kraj se snaží budovat nemocnice, dělat je opravdu lepšími. Těch investic je hodně, ale na co zapomíná motivovat lékaře, a to už od mediků a studentů, aby přicházeli do našeho kraje, anebo aby odsud neodcházeli. A motivační způsob určitě se najít dá, má ho třeba Ústecký kraj, ale i jiné kraje. A já věřím, že tento způsob se najít dá i u nás a my ho jednoznačně budeme podporovat. Pokud to necháme dojít tak daleko a nebudeme mít koncepci zdravotnictví Libereckého kraje a Liberecký kraj jednoznačně nemá nebo nemá jí kvalitní, tak v roce 2030, 2032 je to opravdu náraz do zdi a jestli se s tím něco neudělá, tak současní lékaři, kteří začínají dospívat do věku, kde se stanou penzisty, a my lékaře mít nebudeme, tak lidé z jednotlivých částí měst, z jednotlivých částí kraje prostě nebudou mít možnost dočkat se léčby. Město Česká Lípa a Českolipsko je na západě Libereckého kraje a je to trošku dál od toho centra než ostatní části a je to krásný region a v České Lípě my se snažíme dlouhodobě pracovat proto, aby tam byli lidi spokojeni a máme rádi hlavně výsledek. A ten výsledek se promítá v tom, že jsme za posledních 6 let dokázali projekty, které se v předchozích 30 letech pouze slibovaly, což je například koupaliště, divadlo, ale také nová úřadovna a v současné době jsme začali opravovat Kounicův dům, což je kulturní památka, ale nejsou to jen tyto velké projekty, ale opravujeme školy, chodníky a těch věcí, které nás ještě čekají, je hodně a všechny tyto zkušenosti bychom rádi promítli i v rámci kraje. Lidé v současné době politiku moc nevěří, ale určitě jsem člověkem, který nechce rezignovat na slušnou politiku a přenést ji na všechny úrovně politiky. Takže to je takový vzkaz pro to, abychom se nám tady lépe žilo. A nyní předávám slovo Davidovi Mánkovi. Proč kandiduji? Je to vcelku jednoduché. Chtěl bych zúročit své zkušenosti z oblasti školství, dále sociální oblasti kultury a sportu právě na úrovni kraje. Zároveň bych velmi rád pomohl regionu Jablonecka, aby získal od kraje výraznější podporu, a to na všech úrovních. Za své oblasti, což je především školství, všichni asi víme, že Liberecký kraj zřizuje zhruba 50 středních škol, dále se stará o poradenská zařízení, jako jsou speciálně pedagogická centra, popřípadě pedagogicko-psychologické poradny a dětské domovy. Právě tady je ten deficit relativně velký, protože vázne modernizace a případně bychom měli my všichni do toho investovat výrazně více prostředků a peněz. Do té modernizace samotné. Kraj se stará především o to, aby školy, případně ty poradenská zařízení fungovala, ale fungují ve své podstatě stále na úrovni 20. století. My bychom je chtěli posunout do století 21. a zajistit jejich výraznější napojení na budoucí zaměstnavatele a zajistit dostatečné kapacity pro studenty, nebo lépe řečeno budoucí studenty těch středních škol, k čemuž nám pomůže výrazně analýza právě demografického vývoje a analýza, která je dostupná teď v tuhle chvíli, a to je a ukazuje, že ty kapacity jsou samy o sobě nedostatečné. Co se týče Jablonecka, tak podobně jako kolegové cítím výrazný deficit v tom, jak Liberecký kraj se stará o jednotlivé segmenty, které města a případně oblasti dané lokality
budují a zajišťují vlastně komfort obyvatelům. Proto bych chtěl, abychom v případě, že dostaneme tu důvěru, tak výrazněji pomohli Jablonecku jako takovému získat krajskou podporu s ohledem na mnoho projektů. Jako příklad si můžeme uvést gymnázium u Balvanu, kterému dlouhodobě chybí prostředky na výraznější modernizaci a rozvoj, po případě dotažení projektu výjezdové záchranné služby, který teď v tuhle chvíli kraj predikuje, že by měl končit jeho realizace v roce 2025. My bychom se určitě postarali o to, aby to takto minimálně bylo. Naprosto zásadní otázkou je dostatečná kapacita míst na jednotlivých středních školách. Z analýzy se ukazuje, nebo z posledních let se ukazuje, že kapacity jsou nedostatečné. Na druhou stranu překotné navyšování kapacit tím, že budeme budovat nové objekty, po případě přistavovat ke stávajícím, se mi jeví jako neprozřetelné, protože je potřeba koukat do budoucna tak, abychom respektovali demografický vývoj. Demografický vývoj ukazuje, že je možné, že během 3 až 5 let samozřejmě dojde k poklesu studentů a stávající kapacity by mohly být zase dostatečné. To znamená, základem bude určitá analýza, která bude respektovat demografii a zároveň se podívá na oborovou strukturu tak, aby ve své podstatě respektovala poptávku studentů a zároveň nabídku ze budoucích zaměstnavatelů. Proto stále mluvíme o té modernizaci. Neméně důležitou částí nebo součástí těch středních škol je jejich bezpečnost a po případě pozitivní klima. Zároveň bychom velmi rádi v jednotlivých školách podpořili takzvané specializované pracovníky, což jsou především psychologové, po případě speciální pedagogové a další, kteří ve své podstatě v tuto chvíli jsou nebo měli by být podporováni státem, ale bohužel nastavená strategie státu je tak, že školám dostačovat nebude na to, aby zajistili celé úvazky těchto pracovníků, a o to složitější by bylo bez podpory kraje, aby tyto pracovníky na své školy ty ředitelé dostali. Velmi zajímavou součástí a diskutovanou po naší olympiádě, která nebyla příliš úspěšná ze strany našich sportovců, protože přivezli příliš málo medailí podle mnoha lidí, tak je ve své podstatě pohybová gramotnost našich dětí. Zajímavostí je, že Zastupitelstvo Libereckého kraje na poslední chvíli teď schvaluje nový dotační titul podpory pohybové gramotnosti v mateřských školách a alokuje tam ale přesně 1 milion korun. Tento 1 milion považuji naprosto za nedostatečný, protože v Libereckém kraji je 235 mateřských škol a když to přepočteme na jednu z nich, tak jsou to zhruba 4,5 tisíce korun na školku, za což moc parády neuděláte a nikam tu gramotnost neposunete. Proto bychom my sami v dalších letech v tomto programu pokračovali a zároveň jsme jej výrazně navýšili. Přál bych si, abychom všichni žili v kraji, který plní potřeby svých obyvatel a zároveň jim dokáže naslouchat. A dovolte mi předat slovo Martině. V sociální oblasti se pohybuji téměř 25 let. Pracovala jsem na různých profesích, ať už administrativních nebo přímo při přímé práci s klienty, a proto bych vlastně všechny tyto zkušenosti chtěla zúročit tak, aby vedení kraje vnímalo nejen potřeby svých obyvatel v sociální oblasti, ale také potřeby zaměstnanců a organizací, které sociální služby na jeho území poskytují. Město Liberec je krásné město, statutární město, krajské město, nicméně myslím, že mohu i se svými kolegy potvrdit, že z pohledu kraje nepociťujeme nějakou zvláštní podporu našich investic, našich myšlenek, našeho směřování. Proto bych byla ráda, v případě, že uspějeme v krajských volbách, abychom tento stav napravili a statutární město Liberec podporovali. A z priorit v sociální oblasti bychom se rádi zaměřili především na vlastně
komunikaci a vzájemnou spolupráci rezortů, které spolu řeší spoustu problematiky společné, a to sociální věci, školství a zdravotnictví. Tam nám ta komunikace pokulhává, přestože řešíme spoustu společných témat a pak se mnohdy nedobereme společného cíle. Dále bychom se chtěli také zaměřit na zvýšení prestiže pracovníků v sociálních službách, kteří zabezpečí ať už v ambulantních, terénních anebo pobytových službách nezbytnou péči o naše občany, třeba o vaše rodiče, prarodiče, rodinné příslušníky. V neposlední řadě bychom chtěli navýšit kapacity pobytových zařízení pro osoby s nízkým příjmem, kterých je rapidní a velmi velký nedostatek, a ukazuje se, ať už na městech nebo i na obcích, že tuto problematiku nesmíme přehlížet a musíme ji do budoucna řešit. Přijďte k volbám a podpořte naši kandidátku. Je na ní spousta skvělých lidí, kteří mají praktické zkušenosti ze svých oborů, rezortů a jsou připraveni je zúročit ve vedení kraje a zároveň také jsou připraveni čelit novým výzvám. Prostě přijďte volit tým David. Předávám slovo Davidovi. Tak já děkuji kolegyním a kolegovi. Pokud jste to všechno nechytli a chtěli byste si náš program nějakým způsobem znovu osvěžit, tak můžete. Právě teď spouštíme priority na našem webu. Nezáleží nám na tom, zda žijete v Liberci, Semilech, Lomnici, Raspenavě nebo Jecikově. Ani z jakého politického hnutí či strany je vaše starostka nebo váš starosta. Jde nám o to, aby Liberecký kraj byl opět partnerem pro města a obce, aby se vám, lidem, žilo líp. Tohle je náš volební program. Nemáme zájem o žádné megalomanské projekty v kraji. Jde nám o váš každodenní život. Nové centrum urgentní medicíny při krajské nemocnici v Liberci nestačí. V některých oblastech je stále nedostatek základní zdravotní péče, jako jsou praktičtí lékaři, zubaři, pediatři. Zdravotní péče musí být dostupná napříč celým Libereckým krajem. Proto budeme motivovat studenty, lékaře, aby zde v Libereckém kraji zůstávali. A abychom dosáhli spokojenost občanů, protože zdraví je na prvním místě. V Libereckém kraji je stále nedostatek míst v domovech důchodců pro seniory. A na ty soukromé často všichni seniori nemají. O všechny seniory, bez ohledu na jejich finanční možnosti, musí být postaráno. Podpoříme vznik nových lůžek v domovech pro seniory zřizovaných Libereckým krajem a městy. A také pobytová zařízení pro osoby nízkopříjmové. Kapacity středních škol nastavíme tak, aby odpovídaly zájmu a potenciálu žáků 9. tříd. Zároveň provedeme revizi oborové struktury středních škol tak, aby více odpovídala budoucímu zájmu zaměstnavatelů a dětí. A v oblasti sportu budeme více podporovat výstavbu sportovišť, protože víme, jak je to pro obce a spolky obtížné na to peníze získat. Chceme podporovat životní prostředí. Liberecký kraj nesmí zaostávat při napojování domácností na čističky odpadních vod a kanalizace. Chceme finančně podpořit vodohospodářské projekty a infrastrukturu a pomoci obcím při tvorbě těchto projektů. Bezpečnost nepodceníme. Finančně podpoříme projekty pro prevenci a zabezpečení měkkých cílů, jako jsou školy, školky, nemocnice a další veřejné budovy v Libereckém kraji. Městům a obcím se zajištění bezpečnosti pomůžeme. Budeme se snažit připravit dotační tituly na vybudování městských policií a budeme finančně podporovat města a obce se zřizování pozic preventistů kriminality. Tak, za Liberecký kraj se chceme zaměřit i na opravy silnic Libereckého kraje. A samozřejmě, když říkám silnice, myslím tím i propustky a mosty. Chceme, aby se dodržovala technologie, aby se neopravovaly silnice jenom proto, že budou opravený, ale protože i podloží se podívá, jestli je ve správném stavu, aby technologie se dodržovala při pokládce asfaltu a aby silnice po opravě vydržela zase další roky. Máme v kraji spoustu krásných mostů, jako je tenhleten, ale taky spoustu rozbitých. A na ně zajistíme dostatek peněz a zajistíme kvalitní opravy.
Všichni obyvatelé Libereckého kraje musí mít možnost si zavolat, když potřebují. Prosadíme, aby všechna hluchá místa byla pokryta mobilním signálem. Vrátíme vám, obyvatelům Libereckého kraje, to, co vám vláda Petra Fialy vzala. Budeme finančně podporovat a realizovat projekty, které zlepší život lidem v Libereckém kraji. Pokud jste to dokoukali až sem, napište mi do Messengeru a dostanete malý dárek. Heslo je Kraj pro všechny. Tak tohle byly priority ke krajským volbám a nyní se zaměřím na ty senátní. Přijíždí k nám Milan Kroupa, náš kandidát do Senátu, který přijíždí s veteránem z roku 1929. Tak Milane, já tě tady vítám. Milan Kroupa, náš kandidát do Senátu, jak už jsem řekl, volební okrsek 35 za Jablonecko a Semilsko. Jsem hrozně rád, že jsi k nám dorazil a já jsem taky, já jsem poprosil dorazil. bych tě, kdybys nám řekl pár slov. Tak ahoj všichni, já jsem Milan Kroupa, který se narodil v Jablonci nad Nisou a velkou část rodiny má v Jilemnici a v politice 10 let. A já bych strašně rád spojil tohle všechno dohromady a nabídnul vám moje zkušenosti a rád bych se stal důstojným zástupcem v Senátu našeho obvodu. A v poslední době hodně mluvím se spoustou lidí a poslouchám jejich názory, což jsem teď dělal ostatně vždycky, ale teď je to trošku intenzivnější. A mám spoustu věcí, které bych chtěl v našem kraji zlepšit a myslím si, že k tomu budu mít díky vám případně velkou příležitost. Dovolte mi, abych vám řekl pár mých priorit, které bych rád v případě, že budu v Senátu, popostrčil dopředu. Myslím si, že jak pro Jablonecko, tak pro Semilsko je strašně důležité, aby jsme měli vizi pro naše děti. A pokud naše děti nebudou mít jasnou vizi budoucnosti, a nebudou zakládat své rodiny, nebudou mít děti a národ neporoste. To si myslím, že je věc, která je strašně důležitá, protože v současné chvíli, a nechci moc filozofovat, mají naše ženy v průměru 1,5 dítěte, což je takový divný údaj, protože určitě ho nemají jenom půlku, ale potřeba je, aby jsme měli ty děti minimálně 2. Protože pokud máme více než 2 dětí, tak pak jako národ rosteme. To si myslím, že je důležitý. Aby se našim dětem dařilo, tak je v každém případě modernizovat naše školství, protože naše školství v této chvíli poněkud opomíjí takovou tu praktickou stránku výuky. Jsem přesvědčen o tom, že musíme zapracovat na finanční gramotnosti, na manuálním vzdělání a na spoustě praktických věcí, které nabízí tento současný svět. Pokud se stanu senátorem, budu určitě podporovat zákony, které budou podporovat rozvoj střední třídy, protože střední třída je stavebním kamenem našeho národa. Velice rád bych provedl revizi sociálních dávek, protože si myslím, že nejsou spravedlivé pro všechny a myslím si, že jsou skupiny lidí, které by se měly motivovat k práci a tu práci pro ně vytvářet. Jsem velkým nepřítelem daně z nemovitosti, protože jsem přesvědčen o tom, že pokud si někdo za život naspoří na to, aby si koupil dům a v tom domě chce žít, tak by z něj neměl platit žádnou daň a měl by být navždy jenom jeho. Daň z nemovitosti ať platí ty, kteří na té nemovitosti vydělávají. A rozhodně se budu vymezovat proti Green Dealu a zelenému šílenství, které určitě nepřinese nic dobrého pro naše peněženky. Myslím si, že Green Deal je potřeba zásadně zrevidovat a nastavit ho tak, aby jsme ho dokázali využít k našemu prospěchu a ne, aby sloužil k našemu neprospěchu. Vím, že to, co teďka řeknu, je takový běžný populismus, ale rozhodně budu proti zvyšování jakýkoliv daní.
protože a jelikož zdanění České republice je téměř 70%. Lépe se žilo i za feudalismu, protože tam byla jenom 10% daň, takzvaný desátek. Budu proti privatizaci českého zdravotnictví. Tam, kde se privatizuje, zpravidla mizí oblasti medicíny, které nejsou finančně zajímavé pro soukromé investory, ale v městech a obcích je potřeba, aby jsme zachovali komplex zdravotní péče. Budu se vymezovat proti zákonům pro různá pohlaví. Jsem přesvědčen, že máme pouze 2 pohlaví, a to jsou muži a ženy, a tak si myslím, že by to mělo navždycky zůstat. Naproti tomu zcela souhlasím se svazky osob stejného pohlaví a nemám vůči nim vůbec žádnou výjimku ani výhradu. Jsem zcela proti zvyšování věku odchodu do důchodu. Pokud mě zvolíte jako svého kandidáta do Senátu, tak vytvořím digitální platformu, kde se budete moct přihlásit a zadávat zde své podněty a kontrolovat jejich plnění, a podle mých reakcí pak můžete za 6 let vyhodnotit, jestli jsem pro vás byl dobrým senátorem nebo nebyl. V příštích týdnech budu brázdit náš kraj ve svém vozítku Rolls-Royce z roku 29, jak říkal David, a budu se těšit na setkání s vámi. Tak Milane, já děkuju, popřejem si vzájemně určitě štěstí a vážení přítomní, ale i vy voliči. Tímto končíme oficiálně start naší kampaně a vás všechny vyzývám, přijďte hlavně k volbám a pomozte nám, ať se po 12 letech změní vedení kraje.